Kingdom come! Let's go! Let's go! Vím, že ta hra bude fungovat ještě, že jo, jako samozřejmě. Takže nikdy nevíš, ty vole, toho Kingdom come. Počkej, musím si poslechnout úvod, který je tady. Takže ten by měl být nějaký komplet hezky nadabovaný. Hail to the king, baby. Če, vidíte tu hru? Hail to the king, baby. Vláda českého krále a římského císaře Karla IV. Byla dlouhá a úspěšná. Svatá říše římská, které vládl z Prahy, se rozrůstala a lid žil v míru a blahobytu. Když císař zemřel, celá říše truchlila. Na poslední cestu ho doprovázelo více než 7 000 lidí. Po císaři nastoupil na trůn vzkvétající říše jeho syn Václav IV., kterého Karel celý život k nástupnictví vychovával. Václav se ovšem moc nepotatil. Místo politiky upřednostňoval přízemnější radovánky. Nice! Václav se dokonce ani nedostavil na svou korunovaci císařem, čímž si papežovo srdce v skutku nezískal. Václav, řečený zahálčivý, zítra začne neudělal valný dojem jistě ani spravedlnost na nebude krátká. Ššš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 
činností svého vládce rozhořčeno natolik, že se obrátilo s žádostí o pomoc na jeho bratra, uherského krále Zikmunda. Zikmund se rozhodl řešit věci razantně. Krále unesl, aby ho donutil odstoupit. A na stálé bezvládí se rozhodl využít k posílení své moci. Vtrhl do Čech s obrovskou armádou a začal drancovat území králových spojenců. A tady někde začíná můj příběh. Hail to the king, baby. Oh yeah. Přátelé, přeji vám příjemnou zábavu, příjemné posezeníčko. Užijte si už několikátý průchod. Vynikající videohrou Kingdom Come. Nebudu tady jako dlouho mluvit o tom, že když tohle to vyšlo v roce 2018, tak to pro mě byla prostě extrémně podařená hra, kterou jsem měl velice rád. Hail to the king, baby. A mám ji rád do dneška a považuji to za nejlepší českou hru vlastně od jako druhý Mafie, že tohle to prostě Hail to the king, baby. To je masterpiece. Ta prdel pozná středověk. Při této příležitosti bych velmi rád vyznal lásku mému Kibimu menší než 3. Dočkali jsme se zlato. Aha, děkuju za 50. Opravdu Kingdom Come je masterpiece, dle mého názoru v Česku, ne tak doceněná hra, jak by jako třeba jako měla být. Opravdu vynikající dobový RPGčko, ta atmosféra je nádherná a strašně se těším vždycky na další playthrough. A kdyby jako oznámili dvojku, tak bych byl moc šťastný. Tak, nová hra. Herní linie 1 z roku 2018, 2019, 2020, 2021. Ty už mi zbývá jenom 2 save sloty, pak si to musím koupit znova. Krištofe, dík za Kiliáše, děkuju ti. Vincente, dík za 50. Hardcore mod. Realističtější zážitek. Doporučujeme pro hráče, kteří jsou obeznámení se základy boje a přežití ve světě Kingdom Come. Kingdom Come neměl český dubbing. Přátelé, ale no tak, do prdele. 5 let, ty vole, 5 let. Jo, nám je hardcore. Doporučujeme pro hráče, kteří jsou obeznámení se základy boje a přežití. To jsem já. Zemřel si.
To je hodně rychlý, ale ty vole, ten hardcore. Mladá mlinářová dcera si v zimě ráda zkracovala cestu přes rybník. Hnal tě instinkt, když si za ní skočil. V chladné temnotě si našel její ruce, ale cestu zpátky už ne. Zůstala po vás jen díra v ledu. Začít nový život. Tak, přežil si. Ale středověký život je nejistý a plný útrap. Jara ustoupila zimám a roky odnesly tvé bezstarostné mládí. A ani ty ses nevyhnul ranám osudu. Jako každý bohem souzený člověk si na zádech neseš kříž svých soužení. Vyber si aspoň dva negativní perky, které ti zůstanou po celou hru. Tak, si dám nějaký, který nejsou úplná kokotina. Už odmala tě sužuje opakující se noční můra, ve které tě honí barevně nastrojený kejklíř. Clown? I když se ti sen vrací každou noc, děsí tě pořád stejně. Po každém probuzení jsi otřesen. Tíseň. Jako malému se ti zaseklo vědro na hlavě. Měl jsi na sobě celý den, než ho táta rozštípal sekerou. Od té doby se ti z těsných prostor svírá hrdlo. Když si zavřeš hledí na přilbě, tvůj útok se nervozitou oslabí. Aha. Krvácivost. To je hrozný. Krvácivost je sračka, protože musíš furt dělat obvazy. Dutohlav. Maminka tě v dětství nechtěně upustila na zem. Bouli sice rychle zatlačila a pofoukala, ale od té doby ti přece jenom trvá trochu déle všechno pochopit. Oubitě. Jednou se zoškle nachladila, dostal neústupný kašel. Mnozí ti věštili smrt, ale nemoc naštěstí odešla. Od té doby se ti nicméně hůře dýchá. Tvá stamina se obnovuje rychleji. Třesavka. Když jsi byl malý, spadl si do studny. Po hodinách tě vytáhli, ale od té doby se ti pravidelně vrací třes, jako kdyby si pořád vězel v ledové temnotě té studny. Třes ti stěžuje míření při střelbě z luku, kapsářství a páčení zámku. Ale páčení zámku je v pohodě, kapsářství je taky OK, luk je jedinej průser. Tasemnice. Když přijde chuť, sníš, na co přijdeš. Lidé často říkají, že jíš za dva. Jako kdyby sněl ve střevech nějakého malého kamaráda, který ti s jídlem pomáhá. To jste taky v pohodě, to si dám. Náměsíčnost, tohle je sračka. Vždycky jsi byl neposedný spáč. Někdy to zajde až tak daleko, že se ve spánku zvedneš a z postele se vydáš na cestu. Kam? To nikdo neví. Občas se prostě probudíš na jiném místě, než když jsi usnul. Goofy ass perk. Dobře, jak já si ho vezmu. Jenom proto, abych dělal, jenom proto, ale aby byl content. Vojta doslova splnil všechny negativní perky IRL kapa. Držu bu. Křehké kosti. Ale dobře, vezmu tyhle ty tři negativní. Vezmu i tu náměsíčnost pro váš content. Ostatní jsou takový jako spíš otravný. Ten negativní samotný je podle mě. Ta hardcore samotný je dobrý. Hail to the king, baby. Warhorse Studios uvádí. Na počátku 15. století se Evropa zmítala v nejistotě. Po období rozkvětu za vlády císaře Karla IV. Nastoupil na trůn jeho syn Václav, který však bohužel nezdědil panovnického ducha svého otce. Nemám šanci tohle stát přečíst, ale bylo to již v úvodu. Mimochodem, pro fanoušky tadyhle z toho vynikajícího Kingdom Come soundtracku od Jana Valty, 6. dubna je v O2 Univerzu v Praze orchestrální koncert celého Kingdom Come soundtracku, včetně vývojářů, kteří tam budou mluvit o tom, jakým způsobem ho dělali. Já to ochladím. Lístky jsou, je jich ještě hodně. Já tam chci skočit s Lukášem a s Ráďou. Takže doufám, že tentokrát se to vyprodá, protože to mělo být už minulej rok. Bůh s tebou. I s tebou. No to pěkně.
pozve na to i Dana Vávru, počkej, jako na koncert jeho vlastní hry, si jako myslíš, že tam nemá lístky, nebo jako co? Tak co, mužíčku, jak to jde? Dobře, dnes to bude hotový. A kde je vlastně Jindra? Potřebuju, aby něco zařídil. Když jsem šla ráno ven, tak ještě spal. Takhle pozdě? To bude tou jeho modrou krví. Spíš tím, že včera zase někde flámoval. Po kom to asi má? Hail to the king, baby. Já ho přerazím. Tak toho ochrapu vzbuď. Jindro, vstávej. Práce nepočká. Mamo. Koukej vstávat, nebo tě přijdu probrat já, ty kůželína. Slyšíš? Radši bych ho nedráždila. Tak hýbaj z postele. Na stole máš snídaní. Počkat, co to je? Že ty ses... A, Jindřichu. Kolikrát jsem ti už říkala, že se nemáš prát. To nic není. Je to jen škrábnutí. Že ty jsi byl zase někde zkoušet šermovat. Modli se, aby se to nedozvěděl táta. Ale mami! Jak dlouho ti trvalo přesvědčit pana Alfu Vávru, aby postavil všechny negativní perky podle tebe? Fakt to nic není. Dobrá, ale jestli se opravdu zraníš, tak si mě nepřej. A koukej už vstávat, ty lenochu. Však stojím. Jsi dá trošku jíst nálas ty dialogy, snad to bude fungovat ten dubbing. Tako tiší oproti té hudbě, i když to mám doma, když to mám vybůstěný. Všichni kluci z vesnice šermujou, mami. Fuj! Co jste to včera s klukama vyváděli? Že jsi takhle strhanej, hm? Zakecali jsme se v hospodě, výřečnost. Byl jsem na tancovačce, v obratnost. Byl jsem s Blankou, vitalita. Zapni titulky, Pls. Už jsem to vysvětloval. Ta hra má dubbing. Jo. To za prvý. Za druhý, ty titulky nesedějí k tomu dubbingu, takže by to bylo zbytečně matoucí. Za třetí, do prdele, ty vole, však ta hra mluví česky, k čemu kurva potřeš titulky, ty vole. Já jsem ale hluchej, tomu rozumím, nicméně ten problém je, že to tady jakoby, že to řeknu úplně jednoduše neinkluzivně. Drtivá většina lidí tady nejsou hluchý. Tak. Ty vole, definitivně vitalita, byl jsem totiž s Blankou. Byl jsem s Blankou. Trochu jsme se zakecali. Tak zakecali. To známe, Jindřichu. Nech toho, mami. Ale stejně mám pocit, že to tvý ponocování mělo co dočinění spíš s tím šrámem na ruce a tím divným pobudou s mečem, co se objevil ve městě. Ne, já jsem opravdu byl s Plankou. Tak se učím šermovat. A co jako? Čemu to vadí? Aspoň se budu umět bránit. Bože, Jindřichu! Víš, co se stane, když by se to dozvěděl táta? Co? Co se stane? Vždyť o nic nejde. Chtěl jsem si to vyzkoušet. Dělej, jak myslíš, ale... Jestli se to dozví, já tě z toho tahat nebudu. A vyřídíš si to s ním sám. Dobře, no. Běž za otcem. Mám hlad. Nemáš něco k jídlu? Na stole jsem ti nechala něco k snídani. Neschánili se po mně Matuš s Frickem? Ne, dneska ráno jsem je ani neviděla. Jak je tak znám, ti se budou jako vždycky motat někde poblíž hospody. No jistě. Moji kamarádi nejsou opilci. Matěj a Fricek nejsou opilci. To jsem snad neřekla, ne? A kdyby mi vadilo, že s nima sem tam zajdeš na pivo, tak bych ti to už dávno vytmavila. Podívej, taky jsem byla mladá. A ani táta se v Kutný hoře nechoval jako andílek. Aha. A co teda dělal? To určitě. Nevěříš mi? Tak se ho zeptej. Dobře. Podívej, už nejsi děcko a měl by ses začít chovat dospěle. Včera si tátovi slíbil, že mu dnes pomůžeš v kovárně. Kdybys byl co k čemu a uměl držet slovo,
tak by mi ty lumpárny zas tak nevadily. Tak, já skočím do nastavení. Hodíme to na hlas. Nastavení zvuku. Vlastně to z hudby, vlastně to z zvuku, vlastně z řeč a videí dám na max. Vítám vás. Fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Tak, dobrý. Ještě tady trošku boostnu. Okidoki. By to mělo být trošku lepší. Polfry, dík za dva darovaný Savoše, Helpiku, dík za 8 měsíců, Kvinot, dík za Prima, Lukášu, dík za Kiliáše, děkuju ti. Jídlo, máme jídlo! Ty vole, to mi vůbec neobralo tu hlad. Kámo, ten hlad mi to vůbec neubralo. Tata semnice nebyl dobrý nápad. Počkej, houska. Moje nyní. Ještě mi dej... Počkej, já chci ten zbytek do prdele. Potřebuji na tady ty titulky. Žehlící prkno. Hele ty vole, já si myslím, že ne. Tohle nejde provést. To si děláš prdel. V sedě si prostě nemůžu vzít jablko. To zase něco je horší jak krvácivost. A jídlo jde, akorát ti zabírá hodně místa. Konečně. Si nemůže prostě, když sedí, vzít jabko. Kdo reálně, komu přestanou fungovat končetiny v moment, kdy se posadí? Inventář. Hostička. Co musím naučit se hrát, jsem zapomněl, jak se to dělá. Nasycenost, už to vidím, 45, letí s ním, 52. Jedno jabko, druhý jabko, 56 nasycenost, co ti jebe, já žeru za 4, ty vole. To není, že bych jedl za 2 s tou tasemnicí, já jedu za 4. No, počkej, sýr, to se vezmu sebou. Ale víš co, já jakoby, co když ty vole umřu na hlad? Ještě předtím, než ty vole oni přiběhnou vypálit skalici, musím se připravit. Co je tady dobrýho? Hřebíky pro Terezu, moje nyní, měsíčko je odvar, výborný, sejvovice. Sejvovička! Sejvovička! Nespoileruj, že je to 5 let stará videohra, ty vole. Reálně, jakoby, jestli jste to ještě někdy neviděli nebo nehráli, tak podle mě byste měli jít odevzdat svoji občanku. Uvařit předmět. Tu. Nech hovařit, bratře. Nech hovařit. Ty vole, já tady zase... O můj bože, tady je jídla. Chlebíček, jablko. Hele, já to potřebuju to jídlo, protože já to prodám ve vesnici. Abych měl na to, abych mu měl na kostky. Vylomit zámek snadné, nemáš pak klíč. Ještě to neumím. Kde je dubbing na konzolích? Bohužel. Tak, s ním chleboš, další jabko, kurva, já jsem mu len vypil měsíčko Jorvan, já jsem kokot. Tak ještě sýr, dobrý. Čus, vypadá to jako Oblivion trochu. Tak to je ale dobrý, ne? Hardcore mod, do píče, je to tady. V hardcore modu neexistuje automatické ukládání. Uložit postup lze pouze sejvovicí, spánkem ve vlastní posteli v lázních. V lázních. Slečny budou určitě nadabované příjemně. O aktuálním stavu zdraví a staminy tě informují pouze efekty na obrazovce. Léčit se na nejlépe spánkem, léčivý lektvary, jídlo a podobně. Na mapě není znázorněna Jindřichova pozice a kompas nemá vyznačené světové strany. Uh-oh. Rychlé cestování v hardcore modu není možné. Ho! Obchodníci vykupují za méně peněz a peněžní odměny se celkově liší. To jsou ale svině. Souboje jsou realističtější. Útoky mají větší dopad a jít bez kvalitní zbroje do střetu se zkušeným šermířem je vždy riskantní. Kamaráde, já jsem ten zkušený šermíř. Ty vůbec nevěděj, do jakého fajtu jdou. Tak, a hlavně, že já budu mít psa. Já budu sbírat luční kvítí. Čet, já budu doma tady dřepovat. Konstantně budu sbírat. Pamatuješ si, kde najít zrska? Oh. Brusné kolo. Šalvěj a jedem. To je HD textura tady. Čet, sorry, ale musím vyzbírat všechnu šalvěj. Máma mě poprosila, ať odplevím zahrádku. Ale to potřebuješ ten perk, aby si za tohle dostával tu sílu.
Protože já vím, že tam je nějaký ten dřepář, že když sbíráš ty kytky, tak ti to boostuje sílu. A na to musíš mít asi nejdřív perk, ne? To nedělá automaticky. Musíš mít dřepaře. Tak nic no, tak dřepaře se nejdřív naučím a pak teprve tohle to bude mít smysl. Kde jsou questy, hráč, no jasně, hlavní úroveň, Dutohlav náměsíčnost, skvělý vole, kde je dřepař? Divoch, kejklíř, nespavec, síla. Mám jeden dovednostní bod, hrobař, jako skála. Vykrytí nepřátelských úderů štítem, zabírá staminu, mrtvý těla, mezek, pevný úchop. Kde je do prdele ten dřepař? Já myslím, že je v síle. To v herba, ano, ono to je v herbářství, no jasně, že jo. Bylinkářství. Koňomorf, dřepař. Minimální úroveň, jo, potřebuješ level 10. Sběr bylin je pořádná makačka. Dřepaře se ale musíš naučit tím, že teda budeš levelit to bylinkářství, takže ty musíš sbírat kytky na to, aby si potom měl dřepaře. Dostal si nové úrovně bylinkářství. Oh, tenhle zvuk miluju. To je tak uspokojivý zvuk. Pampelišky, za to je taky určitě boost. Když budeš sbírat kopřivy, jak máš vitalitu? Nice. No jo, vlastně oni tě popálí, takže máš ještě aj vitalitu jako bonus. Když skáčeš přes ploty, jak tím taky něco boostíš? Zvyšuje sílu skákání přes plot, fakt jo. Tomu nevěřím, že by to bylo takhle jednoduchý. Třeba level 10 na toho, na dřepaře tam bylo. Bait it. Chat, podle mě to funguje. To je prostě parkour, baby. Normálně tady jedu toho Tario. Ukáž? Když mi to nic nezvětšilo. Ta síla je furt stejná. Vy čuráci. Tak. Tati? Co to s tebou je, Jindro? Jsi hluchej? Teda ber Formena. Za chvíli řekne, kde mám Vicodin. Promiň, chtěl jsem se porozhlédnout. OK, tu mám sedmičku. Nenechám si rozkazovat. Promiň, tati. Měl jsem takový nutkání hodit všechno za hlavu. Nevím proč, ale mám pocit, jako bych tu byl poprvý. Hochu, hochu, kdy ty dostaneš rozum? Máme dneska spoustu práce. Dodělávám meč pro pana Racka a ty zařídíš pár věcí. Co přesně? Dochází mi dřevěný uhlí, takže skoč na trh a kup od uhlí řepy. Hlavně nezapomeň jet správnou cestou. LULV. To je další věc. Kuneš mi už měsíc dluží za sekiru, kladivo a hřebíky, který jsem mu prodal. Nemluvě o tom, co všechno mi dluží z dřívě. Do smrti tohohle dabera uvidím jako černocha. Za tu sekiru a kladivo a to uhlí pak zaplať z toho. To je teda radost. Už seš velkej, tak si snad nějak poradíš. Kdyby ne, tak mu vyřiď, že příště přijdu s tebou a ty hřebíky mu tím kladivem osobně natluču do prdele. To určitě rád uslyší. Všechno? Komoří má pro mě na hradě záštitu a hlavici na Rackův meč, jak jsem je nechal zdobit u Rytce v Sázavě. Chceš, abych ti to vyzvednul? Dobře. Uhlí, dluh a záštita s hlavicí. Chápu. A pivo. Až půjdeš zpátky, stav se pro pivo. Jistě. Ale opravdu až po cestě zpátky, ať je studený rovnou ze sklepa. Bez tak se tam stejně stavíš za tou svojí. Jmenuje se Blanka. No jasně, tak ať mi to Blanka nabere pěkně studený. A už běž, práce nepočká. Co ti jebe, otec Actual Savage? Řekni tý svojí, madraci, ať mi to hezky vezme ze sedmého schůdku, Jindro, ať je to pořádně. Ať je to řádně ledové. To za prvý a za druhý, kuneš? Jestli nezaplatí. A nedodá, tak mu hřebíky narůj do prdě. To je parádička, ty vole. Tak. Ty vole, s Kunešem jako na Kuneše se ale docela bojím, protože vím, jak na hardcore je prakticky neporazitelný kokot. Kozlík, šalvěj, bylinkářství, je, to je tak uklidňující.
dialogy hlasitějiš? Momentálně mám na maximum. Mě jsou tak hlasitý, jako i v původní hře, hádám. Za 5 let má stejnou hromadu, ty vole, sena. Dřepaře nemám, to bych musel levelit tím, že budu sbírat ty bylinky. Tým Kodík zadovil Saboša. Na dnešní, nebo respektive na celotýdenní Kingdom Come maraton s českým dubbingem, který tady bude probíhat každý jeden večer, dokud to nedohrajeme. Jsem přidal pár 7 TV emotikonů zadáčo pro všechny. Máme tady Henry Ying, kde Henry vysvětluje. Henryho epický pohled do kamery a samozřejmě i emotikon, kde Henry roztříská do sraček náhodného kumána. Qui es in celis. Dám ještě trošku jí zhudbu. Dubbing mám na max, no. Čeština 10 stáhnout, jenom moje ofiko na PC je součástí updateů pro na všech launcherech. Na Steamu, na Epiku. Buď zdrav, Jindro. To je moje máma. Jindro, co potřebuješ, synu? Mám hlad. Nemáš něco k jídlu? Na stole jsem ti nechala něco k snídani. A když to mám přes torrent, tak jsi retard. Co ti na to jako mám říct? Měj se pěkně. No, to není moje starost. Možná to Racek nechá na hradě, než se celá ta nešťastná událost nějak vyvrbí. Já jen doufám, že Zikmund nedostane chuti na naše stříbro. No, to jsme dva. Ale zpátky k obchodu. Budu potřebovat 3 vozy. Vidím, že tvoji lidé pracují opravdu tvrdě. Zítra je tu budeš mít. Co kdybychom šli obchod zapít? Mile rád, pane. Mile rád. Kolik mám peněz? Kolik mám peněz? 0? OK. Je čas. Hail to the king, baby. Kup na trhu pytel uhlí, běž na lekci šermu, vyber dluh od kůneše. OK, potřebuji nejdřív peníze a pak vím, kde... Já vím, kde potom ty peníze znásobíme, čet. Kůneš, tady je ten kokot. Jdu se k němu stavit a vysvětlit mu, že dluhy se mají vracet. Zdař Bůh, Kůneši. Bude něco speciálního na Valentína. Sač. Táta mě posílá pro prachy. Posílá mě otec pro peníze za sekiru, kladivo a hřebíky. Nic nemám, vypadni. Cože, vole? S tebou jsou problémy. Otec vzkazuje, že jestli nezaplatíš, tak ti natluče ty hřebíky do tvojí chlupatý prdele. To bych chtěl vidět. Koukej, odsaď vypadnou, ty parchante. Ahoj, Vojto, už jsem 2 roky zabanovaný. Jeden večer jsem se... Rozumím tomu, ale teďko mluví Kůneš. Zaplať, ožralo! Slyšel jsem dobře. Znělo to, jako bys mě poslal do háje. Nemyslíš si, že budeš krást, půjčovat si peníze a pak na mě ještě dělat ramena? Že ne? Ty sráči mrzácká, jak to se mnou kurva mluvíš? To tě ten tvůj zlodějský fotr nenaučil, jak se kovat, ne? No tak já tě to naučím. A kurva. Jak mi dává to kolínko? To je pičus. Ty už mám stamin, už jsem celý modrej. Čím se krylo té na kvéčku? Já se neumím krejt! Ne, F-ko je kopání, kvéčko je krytí. Tohle nemám šanci dát na ten hardcore, jsou extrémně těžký, ty nemáci ze začátku minimálně. My jsou jako nebezpečný celou dobu. Mrtko. Pošli mu tam front kick. Co ti jebe, teď si pro ten direct přišel? Ty vole, už je docela domrdanej, to bych možná ještě mohl dát. Kůneš, ty svině! On je nejlepší dřepač v republice, ty mrtko. Pojď, bratře, pojď. Kamo, on normálně se umí vyhejbat, to je prostě... On je Mike Tyson, do prdele! Patří ty pas nechte. A tvůj fotr jde taky do hajzlu. Ty píčo, ten Kůneš je extrémně silný, to je taková svině. 43 zdraví, jsem úplně rozmrdaný. To ti jednou nestačilo. Ale pořád nám dlužíš. Nic ti nedám, rozumíš? A vyřiď to fotrovi. A to ti povídám, jestli na mě ještě vztáhneš ruku, tak skončíš v lochu.
Hmm, to je pravda, no. Mně fakt zavře. Fuj! Mine now! Nacházíš se na soukromém pozemku. Shit, to je ale smůla. Shirley, na to kůneš nepřijde. Oh, kurva. Co? Pak už se odsáď tady nejsi na svět. Do píči. Musím je počkat, čet. Tak, můžu se někde umejt? Jsem trošku rozmrdaný. Jsem trošku rozjeba. Viktor Sheen tady dropnul 50 darovaných sabů. To mě poser. Chlapci, chlapci, již máte lístky na jeho koncert do O2 Areny již tento podzim. Pane Sheen, díval jsem se na váš playthrough v Dark Souls 3. Kdo by to byl čekal, že i repeři umějí hrát videohry? To je frajer, to je frajer. Děkuju moc, děkuju za takovou šílenou bombičku. Máma tě vyléčí, máma by mě mohla vyléčit. Zdravím. Akorát nevím, kde je. Ona pravděpodobně už šla. Tu. Vesničanky. Maruna. Počkej. Tady se aspoň, hele, já se aspoň opláchnu. Mama bude zpátky doma u plotny, pravděpodobně. Hele, ale zase na druhou stranu. Já nejsem potřebuji vykrást toho kůneše, já jenom musím počkat na dobrou příležitost. Hail to the king. Já vím, co mám koupit, já nejdřív potřebuji peníze a potom vím, ke kterému stolečku půjdu. Ale nejdřív operace Kuneš. Řekni otci, ať ho zbije. Pak víš, nepotřebuješ. Já to ochladím. Fuj! Ha? Jak to ví? Kuneš má truhla je zamčená, takže fakt potřebuješ nejdřív pak víš. OK, dobře. Uděláme biznis. Zdravíčko. Zdravíčko, mistře. Kdo prodává pak klíče na začátku? Jestli vůbec někdo. Tak, prodáme mu Kunešova sekera. Prodáme mu, chceš pampelišky? Mám spoustu pampelišek. Mám jeden sýr. Tak, ještě prodám mi šalvěj, tý mám 15. Od Fritzka jsou vlastně zadarmo, no jo. Hele, počkej, už mám 9 grošů, tak to je dobrý chat. S tím už se dá pracovat. Kolik stojí jedno uhlí? 0,7 a potřebuji 10, takže to už na to mám tím, že sbírám kytky. Dobrý, tady jsme skončili. Aha, já jsem neukončil ten, jestli ty musíš potvrdit ten obchod, já jsem idiot. Jsem zapomněl, jak se to hraje. Ještě jednou. Konečová sekera. Pampeliška. Pak ještě budeš smlouvat. Sýr. 15x šalvěj. Tak. Košík. Smlouvat. Rád bych probral tu cenu. Ale jistě. Ale jistě, jistě. Pojďme se podívat. Já si myslím, že 9,3 je píčovina. Podle mě si... Ale ruku na celých rovných 10 grošů. Bereš? Slušná sumička, ještě trochu uber ze svých nároků a máme to. Tak 9,8. Jo, tahle částka už mě přesvědčí. Ty idiot. Přátelé. Pipku, nechceš se něco naučit? Ne, asi ne, pane. Gambler. Zdravím Vojtíšku, zarecituji masterpiece této hříčky. Ehm, ehm, na kopečku stála plakala, plakala. Jezu Jezu Maria volala volala. Jezu Jezu Maria, Jezu je miné. Bude-li to chlapec nebo ne? Cítím, že se mi bude dařit. Co ty? Cože o tolik? OK, všechny svoje peníze. Boys, není šance, že já Mr. Gamblingu bych prohrál na první pokus. No tak, předveď se. Pojď do toho, ty sračko. Ještě vím snad, jak se hrajou kostky, ne? Kurva drát, jak se hrajou kostky. OK, mám kiliáše. Zaskórovat a házet znovu. Naše náčiní snadno použije i batole. Měl jsi tam postupku, ty idioté.
Neměl jsem postupku na první hod, prosím. Chat, snad vím, kurva, jak se hrajou kostky. Ukončím kolo, mám 4 kila, to je dobrý. Přistupte blíž. Máme všecko, co potřebujete. Lednej v noci, doma i v robotě. Okej, bere si jenom kiliáše. Nítě, dlouhý a pevný. Sešíte si, co potřebujete. Máme vše. Co nemáme, to objednáme, pane. To mě posel. To je debil. To je idiot. Krajky, len, i hedvábí, přistupte, kukujte. Jedeme dalšího, pojď. Oh, to mě poser! 4 jedničky gáčo, to jsou 2 litry, ukončit kolo. Hele, už stačilo. Ahoj. Kdo je nejlepší gambler v republice, já to věděl. Jinka CDCZ Dubbing PS. Konečně jsme to dodělali, trvalo to věčnost. A teď. Mega ráno, díky za 2 kiliáše, zatím absolutně skvělé. To trošku tíší v některých chvílích, ale jinak zatím skvělý. Kamaráde. Tak, tohle to beru. Krajky, len, hedvábí, přistupte. Po dvou kolech si mohl mít 4K. Jo, tak to by nebylo tak napínavý, že jo? Ty se taky ničeho nebojí. Nekupuj si ty, nekupuj uhlí, dokud nedostaneš paklíče od Fritzka, jinak ti je nedá. To je čurák. Já to ochladím. Fuj! Taková smůla. On hodí pěti a nemá z toho nic, co by šlo použít. Ten má neštěstí. Myslím, že se závislost na hazardu řešila v 15. století. Řešilo se, když si neměl na to, aby si tvé splatil svoje dloužky. Já bejt s tebou, tak to radši schrábnu. Prosím tě, netrápoš se. Nech to bejt, ať si zase zahraju. Už tam skoro jsem. Tak, tohle to ukončuju, 4 kiliáše, jsme na 2-9. Už měl zase postupku. Nebyla tam, chlapci, vy už reálně vidíte věci. Už opravdu máte vidiny. To půjde. Co to sakra padá? Idiot! Jakoj kokot. To je 200, ti vezme 3 kostky, to je na hovno. Vezmu kiliáše. Kam zdal rozum? Vždyť o všechno přijdeš. Nepřijdu, já vím, že tam bude další kiliáš. Tak, ještě jeden. To je ono. Podívej se, jak tam padají ty jedničky. Dobrý, zapíšu. 3200 pádě. Ještě 700 padé a jsme doma. Jestli on teďko rozehraje nějakou šílenou partii, která mě totálně zničí, tak budu pěkně nasraný. Máte doma tmu? Louč pomůže! Pane bože. Já jsem tak dobrý. Kolik potřebuju? Krajky, len, i hedvábí, přistupte! Nepadaj mi dobré věci. Tak to radši schrábuj. Do hajzlu, je tam aspoň padejáš. Ještě 5 klíště. To nemá šanci dohnat, ty vole, mu chybí fakt strašně moc. Mně se zdá, že máš cinklý kostky, ještě ne? Cinklý kostky teprve budou, k těm se potřebuješ propracovat. Dead Inside, díky za kiliáše, Lomeo, díky za 7 měsíců. Konec. Víš, že existuje snažší způsob, jak vydělat projít 20 kytek a máš 20 tisíc? Všechno pro potěchu vaší ženy i oka. Neváhejte, nakupujte. The Escape of Day hru? Proč ty vole, však totálně kraluju. Nech to bejt, ať si zase zahraju. Ty vole, postupečky tady nepadaj dobrý komba. O všechno přijdeš. Do hajzlu! Květček, to 5 klíště padne.
sukno, brokát, atlas, všechno máme. Perudí, šubotika, pomůcky, kdyby šláma na zimu, rády mám tež. Cože? Co jsou 400? Hmm. DHZ 2 má, to je fakt idiot, to je prostě dement. Sakra. Musíme si ty kytky usušit, aby se dali ubalit. Jo, takže takhle potom vydělám. Kiliáš. Já bejt s tebou. Tak to radši schrábnu. Pojď už, bratře. Kam zdal rozum? Teď o všechno přijdeš. Mám to! Ne, nemám. A to je jedno. Tohle z toho zapíšu. Už jenom stopáť, jo, baby. Kdy to končí, moment, kdy vyhraješ, překvapivě. To skóre je vlevo, celkem jako... Kostky jsou docela jednoduchá hra. Pane bože. To je takovej trouba. No a jsme tam. Tohle ukončit. BOOM! To není možný. Naval 10 grošů, idiote. Čeština jako text byla už dřív. To byla při vydání. Dabinky teďko. Du. Děláš si srandu, že? Takhle urážet krále? Jaký pak urážení? Vždyť je to pravda. Zikmund udělal jenom to, co musel. Co musel? Co musel? Musel uníst krále? Musel ctí vylákat vlastního bratrance Prokopa a uvěznit ho? Musel jsem vtrhnout s armádou těch Tatarů a oblehnout Kutnou horu? No a jak by ne? Co je prosím tě Václav za krále? Říše se mu rozpadá pod rukama. Německý páni se jmenovali za krále Ruprechta Falckýho, protože Václav k ním nechtěl jezdit ani na sněmy. Německý páni? Zdrádci! Proti tomu vašemu králi. Zdař Bůh, Jindřichu. Zdař Bůh, Matouši. Co se to tu děje? Němec si koleduje. To? No tak o chvíli poslouchej. Někdo musí udělat pořádek a říši zase sjednotit. Co je mi po nějakých rakušákách a v papežích, aby se dneska čert vyznal, a který je vlastně ten pravej, ten v Římě nebo ten v Avignonu? Nerouhej se, Aleši. Však je to pravda. Václav je jednou český král a český pánové jsou na jeho straně. Jindřich z Rožmberka ať jde k čertu. Podívej se, náš pan Racek je Václavův královský hejtman. Králi zůstal věrnej. A kdyby tě teď slyšel, nechal by tě spráskat jako psa. Jen aby měl ten váš sněm ještě čemu vládnout. Jošt musel prodat Lucembursko, aby tomu vašemu králi pomohl. Jižní Čechy jsou se Zikmundem a... A ještě nezapomeň vytáhnout Kutenberg, kde Němci jako ty ohli před Zikmundem hřbet, aby jim zůstaly hlavy na krku. To jo, ale... Pane Němče, tohle nemá cenu. Pojďme se bavit o něčem příjemnějším. Moje řeč? Tohle už Němec přehnal. Václav je náš právoplatný král. Němec je kretén. Co naděláš? Já bych možná věděl. Za to si Němec zaslouží dostat za vyučenu. Žil, Fricku. Máš recht, Matouši. Měli bychom mu dát řádně do držky. Blázníte? Jako mu ujebal. Chcete na pranýř? Fricka, neposlouchej. Mám lepší nápad. Když tady Němčík mlel ty hovna, vzpomněl jsem si na tu obří hromadu hnoje. Víte, ne? Tu, co má vedle svý čerstvě navápněný chalupy. Myslíš trochu mu tu zeď ozdobit? Jsem pro. No, já bych mu to nejradši celý rovnou podpálil. Ale tohle taky ujde. A co ty, Jindřichu? No, já šel původně tátovi pro pivo a nějaký další věci. Doděláváme meč pro pana Racka. Ale no tak. Naházet trochu hnoje na zeď nezabere přece celý den. A? Je naše povinnost hájit čest krále. Tak co, Jindro? Jdeš s náma? Občanská povinnost. Občanská povinnost. Zesrat ten barák. Od základu až po střechu. Dobře, jdu do toho. Ale musíte mi pak taky s něčím píchnout. Co potřebuješ? Kuneš dluží otci peníze a nechce je vrátit. Zkoušel jsem to z něj vymámit, ale marně. Tak teď to potřebuju zkusit pozlým, ale sám ho nezvládnu. Jasně, píchneme ti. Hned jak Němčourovi nahodíme ten barák. Toho vožungra si podám s chutí. Tak jdem, dokud vysedává v hospodě a nemůže nás načapat. Pojďme.
DLCčka jsou nadabovaný taky, je nadabovaná úplně celá hra. Oh yeah, yeah, hovna budou lítat. Ty, já jsem si, no, už jsem umytej. Hlavně jsem se měl jít nejdřív vyléčit, než budu dělat takovou tutu, než budu dělat tuto akci. Pane bože, tady jeho krásná žena Šárka. To je průser, tu budeme muset odlákat, musí to udělat nějaký gentleman. Přátelé? Tak jdem na to, ne? Počkej, musíme zjistit, jestli je čistý vzduch. Bude celá hra nebo stream 2, čus, záleží na vás. To mi chceš říct, že jsi za ty roky nevšiml, že má ženu a syna? To je snad problém? Hail to the king. Jo, to je. Jindřichu, běž ji nějak odlákat. Proč já? Protože seš největší chytrák. Jasně. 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 Co pak chceš, Kovářskej? No, šel jsem teď kolem hospody a tvůj mužskej tam ved takový divný řeč. Já to ochladím. Vypadalo to, že se mu něco přihodí, jestli ho někdo rychle neodvede. Jaký divný řeči? No, že Zikmund to dělá správně a král Václav je opilec a tak. Některým lidem to moc nevonilo, tak jsem si říkal... Pane bože, to je blbec. Ještě mohl začít o papežích. Jo, i něco takovýho jsem zaslech. Díky, že jsi mi to řekl. Snad ho stihnu odtáhnout, než se zase porve. Gentlemen, nyní můžou hovnové hody započnout. Proč tam byla reputace ztracena? Za co? Hail to the king, baby. Tak na co čekáš? Děláme to přece za královskou čest! Seru na krále, házet hovna na barák je prostě zábava. Ha. Jo, vážně je to dobrý pocit. Ha, nažer se, Němčoure. Tu máš za Zikmunda. Haha, poser se, Němčoure. Archanti, co to má Hergot znamenat? Hej, Hanzi, přišlo nám, že to tady potřebujete trochu vymalovat. Tvůj fotr v hospodě vykládal, že tohle je teď v módě na Zikmundově dvoře. Tak děláme, co se sluší. Já Šleša, seřežem vás jak malý smradí. Už se nemůžu dočkat. A co tady děláš ty, Zbyšku? Táhneš to s cizákem? To by ses měl držet poslední německý módy. Zmrdi, tohle jste posrali. Oh-oh, oh-oh. Oh shit. Moment, potřebuji backstabovat, jsem slabý, už jsem dneska dával jeden fight. Jaký náklad mu poslal. Puste mě k němu, potřebuji si pořádně vybudovat staminu a sílu. Dobrý, Han se už zdal. Ještě vezmu ze zadu tadyhle toho idiota. Čum, jaký rychlák já dávám na toho Zbyška. Máte rozum? Okamžitě přestaňte, jde sem dráb. O do prdele, kdože? Mizíme. O ty píčo. Jen zdrhejte, sráči. Dráb nás pěkně rozfláká. Dobrý jitro, příteli. To jste ten strážnej, který ho můj bratr vždycky škrtí, aby získal gír na začátku hry. Šalvě, juuu. Ty vole, budu normálně, já budu lootovat. Já jsem viděl nějaký kopřivy. Kopřivy se budou hodit. Za prvý, protože z nich děláš léčivý elixíry. Za druhý, protože si ještě tím získáš nějakou staminu a vitalitu. Tak, oběhneš si výzku. Tohle to je hardcore. Jo, je to hardcore, ale nemám všechny negativní perky, protože to je docela to. Ten, všechny negativní perky jsou celkem jako otravný potom. Kopřiva. Jo. Počkej, tu potřebu. Každou jednu z nich. Kolik jí musíš sebrat na to, aby si měl tu vitalitu? Perky mám. Mám dutohlava. Mám
tasemnici a ještě mám náměsíčnost, takže když jdu spát, se občas probudím někde úplně jinde. Což je velká paráda, velká sranda. Sejvujici mám, ještě mám tak 3 sejvujice. Protože vždycky tady ta animace. Myslím, že ta animace se dá vypnout, aby tam nebyla, něco jako ve Far Cry. Akorát, že ta animace je pěkná, protože pak vidíš aspoň, je krásně. Dřepuje, vidíš? Nedá, je na to ale mod, že to odstraní, jo? No on je achievement, že se sbíráš asi 10 000 bylin. Že prostě fakt vymrdáš svůj čas volnej. Tyva, tady je kopřiv. Chlapci, ty kopřivy potřebují, okej, okay? To je extrémně důležitý, to jsou stehínka, ty vole. Tohle všechno se zberu, pak to prodám, vygambluju dvojnásobek. Musíš sebrat 1000 bylin, dělal jsem to 4 hodiny. No, ono to jde vylepšit, že když jich je pak několik u sebe, tak on třeba sebere rovnou jako 3-4 toho typu. Že to pak jde jako značně rychlejš. Ale tak jako tak je ten načíme otra. Další kopřivy! Je vidět normálně ten progres, že získáváš tu vitalitu tím, že sbíráš ty kopřivy. Tyhle těch tu je. Pak je totiž perk na vitalitu. On se to vylepšuje samo, čím větší bylinkářství, tím víc jich bereš, přesně. Jde to docela dobře. Odplevelená skalice, day one. Bylinkářství, nová úroveň, baby, to je ono. Mám tady bod v hlavní... Aha, mám hlavní level, počkej. Asketa. Vydržíš o 15% déle bez jídla, ale jakmile se přejíš, budou účinky přejídání o 20% horší. Mužné pyžmo. Když se špinavej, tvůj pach ti o polovinu zvyšuje charisma při komunikaci se ženami. Bohužel se s takovým smradem těžko před nikým schováš, tak je plížení o 30% horší. V noci se ti stamina obnovuje o 20% rychleji, ve dne naopak o 10% pomalej. Vyrůstal jsi v drsných podmínkách a nejsi zvyklý na luxus. Kvalita postelí na tebe působí obráceně. Já si dám to jídlo, protože jsem velký jedlík. S tou tasemnicí potřebuji tady tu asketu. Hail to the king, baby. To je level 2, sílu mám na dvojce, obratnost, tohle 100 dovedností, bylinkářství už je na trojce, pak nějaký další level, to je na 5, květinové dítě. Když u sebe neseš dost nazbíraných vonavých bylin, získáš bonus k charizmatu plus 2, to je super. Prodejem bylin vyděláš o 15%, jízdy ten dřepař je až na 10, no. To musíš sebrat opravdu hodně bylinek, to budu dělat, když tak někde po streamu, nebo něco takovýho, z ty grindíčky. Aby si byl zkušený bylinkář. Markel, díky za půl roku, One Check Thinku, díky za 21, Opaji, díky za 2. Tak, to bylo. Teďko potřebuji ale ty chlapce, aby mi pomohli s Kunešem. Teda jako dneska po streamu dělám hovno, dneska jdu po streamu hnedka spát, bo stávám. Tak. Díky moc a doufám, že mě zase poctí svojí návštěvou. Se nepotřebuji teďko hnedka vyhýlovat podle mě. Kde jsou mimochodem chlapci, čekají už u Kuneše? Zajdi za matkou, ošetří tě. Sedí se s klukama u Kuneše. Ano, někdo tady dluží peníze. Mycroft, dík za novýho, děkuju ti příteli, za Saboše, děkuju za podporu chat. Za využití výhodného Prime Saba pro všechny Čechy za 79 korun měsíčně, kde máte i všechny Prime seriály. Kde máte i všechny Prime seriály, mimo jiné. Dabinky už normálně venku pro všechny. Plus dropy do her, FIFA balíčky a další srandy, RPčka do LOLka a takhle. Co bude ta akce až do března? To není akce, to je normálně cena za toho Prima. Slušně jsme to Němci nandali. To byl ofous, co? Ten staroch neměl šanci. Jo, ale mám strach, že nás ten Schmidt Hans napráská. Ať si nás napráská. Já pak napráskám jemu. Stejnak, co nám asi tak můžou udělat za trochu hnoje.
Pravda. Ostatně starý Sivy, můžeš to mají použít, ta čeština tam je. Potřebuju pomoc s Kunešem. Jasně, pomohl si nám, tak my ti taky pomůžeme. Tak jdem na to. Hail to the king, baby. Musíš nejdřív k truhle, aby zjistil, že to nemáš jak otevřít. To je idiot. OK. Počkej. Kuneš tady někde bude. Pojď se na něco podívat. Kuneši, starý pas nechte. Pojď se na něco podívat, jako vybejtili ven. Kde je ta jeho kokotská truhla? Tajlec je. Zamčená truhla. Získej od Fritzka pak klíče, to je ono. Ten by mohl mít Fritze. Fritzku? Poslyš, chtěl bych se dostat do jedné zamčené truhly. Co pak? Poctivý řemeslo už tě omrzelo? Ani ne, ale někdo má něco, co mu nepatří. A já bych to rád zpátky. Mně je to stejně jedno. Náhodou tu mám pár paklíčů. Poctivě makat je fakt na hovno. Ode mě... Co tady okouníte, všiváci? Mám na vás vzít bič, nebo radši zavolat drába? To zkus, ty starý ožralo. Ty pičo, už jdem na to. Dosáhl si nové úrovně boje bez zbraně, aspoň něco, vole. Kurva drá... Mu dělal ohníček! Zmrde... Chlapci, ale bijte ho do píči! Ty vole, teď on jde jenom po mně! Dobrý, mám ho. Stačí, stačí! Vzdávám se! Vem si, co chceš. Není toho moc, ale víc prostě nemám. Rozumíš? Ho, dobrý. Získal si Kunešův klíč, nice. Tak. Jdu na to, přítelíčku. No ale ty vole, já to můžu odemknout, nicméně když to vypáčím, tak se aspoň něco... Jak nemám pak klíček, mi hodil ten Fritzek do prdele. Hail to the king, baby. Kolik mám na sice, no 73, já se jdu aspoň najíst. Tak, už byly Marbles, hnedka na začátku streamu. Kuneš je v prdeli, ten si tady šel sednout. Fritzku, kde jsi? Matěj, Fritzku! Buď zdrávý, Riku. To je skvělý. Nestačil ti ho dát, protože tě Kundeš vyrušil. To je koko, teď to bude muset naučit až mlinář, no. Kunešovo kladivo a hřebíky, děkuji ti. Se nemám dost peněz na to, abych se na tohle to vymrdal, ale tak co už. Podle mě bych to měl ještě rozmnožit, ty peníze. Nazdar. Yo, what up? Obchodovat. Jdeme něco prodat. Tak. Jedno Kunešovo kladivo. Jedny hřebíky. Mám hodně šalvie a třezalky, bratře. A to ještě já vůbec nevíš, kolik mám kopřivy. Pojí se, ty vole, to je kopřiv. Sekeru jsem už prodal předtím. Košík. To ještě usmluvám. Něco bych udělal s tou cenou. Ano? Kupuješ sekeru? Jak kupuju sekeru? Proč bych kupoval sekeru? Ne, počkej, moment. Naskle. Tak. Třezalka je za víc. Sweet! To bylo, že zaplatíš, jo? Já jsem si ji tam asi omylem hodil. Tohle beru. Kurva! Já jsem chtěl smlouvat! Jebu na to. Kolik mám? 26? Let's go. Zdravím tě. Jiro, dík za 50, děkuju ti, kamaráde. Kedy bude čeština in-game? Však... To slova je? Nehodíme se. Jak jako kedy, však je? Tak, o kolik si dáme? On 26, dáme si o 15, když to projebu, tak zvládnu ještě dát jedno kolo, abych se vrátil back. Perk cyklozmrt. Pokud tě pronásleduje protivník na koni, jedeš jako čurák uprostřed cesty a pronásledovali tě na koni. Holy shit, mám 6 stoveček, mám 3 šestky plus kiliáše. Ukládám 700. To co hodil ten zmrt? Jak jako 700, pane vole?
Kámo, on mě nejdřív nechal vyhrát, aby mě nabejtil. A teďko začne sázet opravdu i bomby. Teď se mnou vyjebe. Tak, dobrý, 3 kila, to beru. Bylo tam 1, 2, 3, 4, kámo. Jo, to je super, ale postupka je 5, čet. Víte, že jako postupka je 5 a ne 4. Ty můžeš dohodit tu pátou, nebo to, ty můžeš to. No, postupka je 6 actually. To všechny, potřebuješ všechny ty kostky na postupku. A můžeš ji jako dohodit, ale tady nebyla možnost. No jako byla, ale ta šance je značná, ta šance je pěkně malá. Krajky, len, i hedvábí, přistupte! Přistupte! To je hype man, ten prodejce, já snad půjdu koupit něco svojí mámě, ty vole, když ho slyším. Ale, se nic ale hovno, že se nic nestalo, kurva! Tak ty sráči. Je čeština na konzole? Nope. Bohužel, nakonec to nevyšlo po 2 měsících. Kolik máš času na předtím, než útočí kumáni? Kolik chceš? To není loknutý jako časem in-game. Jen takhle. Hele, potřebuji se naučit taky šermovat, takže jdu pro pivko, naučím se Litříček je tady, no jistě. Tak se mi líbíš. Tak, 2050. Jsem v pozdější fázi s českým dubbingem a je to fakt prdel. Maďaři tam totiž mluví slovensky, to je dubbing roku. Kumáni nemluví slovensky v tom dubbingu, vy čuráci. To půjde. To mě poser. To mě poser, tak se mi to líbí. Hele, jsem pěkně skrvavený, ta máma by mě fakt měla dát do... Ta máma by mě opravdu měla dát do pořádku. Nechám si ho takhle. To je sellout, kámo, ten trhovec tam jede bomby. Madmonk.gg, lomeno Agraelus. Tak. Furt to tam hypuje. Musím mít založenou novou hru? Ne. Funguje to i na starý save, zkoušel jsem to. Tak. Kingdom kam bude hrát s Lukem je teda jako, to se opravdu nemáš moc rád. Taková smůla. Nicméně to funguje i na ty opancéřovaný idioty. Ty kostky jsou pak o dost rychlejší, když už máš ty speciální, se kterými můžeš pořádně fixlovat. Já nic nevidím přes tu krev. Sam postupku 1 až 5. Čet 1 až 5 není postupka do hajzlu. Já seriózně už fakt nechápu, jestli vám mrdá na kebulu nebo ne. 1 až 5 není postupka. Jindra nás navštívil. Jindra, ty už je to tady. Henry, yes, come to see us. Hele jo, 1, 2, 3, 4, není postupka. To je ta malá za 700 pád, jo? Čeho, museli byste vyloženě tady dohodit, prostě. Pětí klíště. Máš tady 1, 2, 3, 4, 5, musel by si dohodit. Pěti jáše. Což tady ale ty nedohazuješ. Tady nedohazuješ jako v Zaklínači. To je to beru. 300. Už je díky bohu v pořádku. Atlas, Damašek, Šarlat, všechno pro potěchu vaší ženy i oka. Bude házet si jednou, to je magor. Pane bože. To je debil. To jsem neviděl ještě. Kapsle do loka ještě nejsou s Prime, myslím, že až 17. No, tak si opak 17. vyzvedneš, to je jednoduchý. 2,
3, 4, 5, 6. 700 pade! Postupka! Woo! A jsou tam 4 litry, baby. Če, ty vole, konečně by po takový době padnula postupka. Ty vole. Už jsem myslel, že se tady z toho poseru. Ob vás nekrvácím. Čím se tady vlastně healuješ jenom měsíčkovým odvarem? Já budu muset dělat jako hodně velkou alchymii, protože na ten hardcore to opravdu potřebuješ. Ty dřív se hebnu. Růžové papuče, dík za Primoša, Honzi, dík za 2 měsíce, Monferus, dík za 17, Dejfeku, dík za Primoša. Dnešní Top Donator klasicky získává z Brusu nový Top Dono balík. Ve středu ho konečně budeme natáčet, jak vypadá, a fotit. A k tomu ještě i tady ten měsíc je Top Dono hrnek z předchozího roku. Pak už nebude. Idiot. Bolí to a pořád to krvácí. Prosím tě, nebul mi tu jako malý děcko. Tak mi to ukáž. A zdravej jak řípa. Taky by ses to mohl naučit dělat sám. Díky, mami. To bych mohl. Mám 3 negativní perky, ať to není to, ať to není intenzivní. To si teď děláš srandu, když si před chvíli měl 1-5 a řekl si, že není postupka, jestli měl 2-6 na 1-5, ostek je OK. Fuj! Chat, čím víc budete hledat smysl v mým počínání, tím více budete reálně přicházet o svoji vlastní příčetnost na tomhle streamu. Sebastián, dík za Prima, Votre, dík za půl roku. Tak jdeme pro pivísák. Ještě se budu naučit šermovat.